Děkuji, dobrý večer. Děkuji úctivě. Dobrý večer, dámy a pánové, přátelé. Tady ta demokracie dostává na frak teda. Teď jsem čet, že na Hradě se nesmí do nějaký zahrady, protože tam má prezident pracovnu. No dobře, tak já bych to pochopil v rámci těch bezpečnostních opatření. Když si umím představit, co tam tak dělá, no ale dobře. A zatímco tam se nesmí, protože tam má pracovnu, tak nám tady po městě lítá a malujou hakenkreuze na kavárny. Dokonce mám podezření, že na ty kavárny, protože právě od prezidenta slyšeli, že to je jaksi doupě nějakého svinstva, takže si to o to víc dovolej. Z toho může být ještě pěkná hrůza. No a pak tady máme tu naší policii, která se dostává do čím dál lepší formy. Takže po těch různých scénkách s tím vítáním čínského prezidenta, kdy se pořád zjišťuje, jestli porušili, neporušili zákon víc, míň, tak mezi tím vyznamenali toho generála a další za to, jak jsou výborní. A oni ho vyznamenávali před 2 rokama taky do pana Tuhýho, co je šéfem té policie. Tak nevím, za co ho vyznamenávali teď, to bylo opravdu za tu Čínu? To nevím. No a teď s těma skautama. Skauti chtějí zpívat na Hradě hymnu. A policajt jim to zakáže. Někam ještě prej volal. Tam už na to nemůžou. A teď co nám k tomu dávají za žvásty? Že to bylo zákonný, jenom byl příliš horlivý. Ty, co šli na famu, taky to bylo zákonný, jenom byli příliš horliví. No to vás zastřelej a řeknou, to bylo, jenom byl horlivý. Omlouváme se pozůstalým, ale byl horlivý. Buď je to zákon, anebo je to mimo zákon. Žádný zákon, ale horlivý. No a když zpívají skauti hymnu a policajt nepozná, že to nevadí, tak by asi neměl být policajt, ne? A nebo to tam poslali tohle specialistu na skauty? Přátelé, tady to nevypadá dobře.